Tak po více než 20 hodinách chceš v cíli, máš za sebou 116 km, tak jaký jsou ty bezprostřední pocity? Jsem jak kdyby mě přijel válec. ale tady, že ty lidi pomohli, tak nic nebolelo, takže jsme běželi těch posledních, já nevím, 6-7 km jsme běželi a cítil jsem se, jak kdybych vyběhl v tu dobu, takže ten adrenalin mi hodně pomohl. Jaký byl ten průběh, když bys to zhodnotil, byly určitě nějaký krize, tak jak se cítil? Když jsem vlastně vybíhal z té Přibyslavy, tak jsem se tam zdřímnul asi na 20 minut a tam jsem myslel, že to zdám, jako tam už nohy mi odešly a říkám, to nejde, prostě to už nerozchodím, ale mamka dovezla nějaký vývar, tak mi to pomohlo a zavolal jsem si se svojí láskou a to bylo taky důležitý. Takže vývar a přítelkyně tě dohnali do toho cíle? Jo, určitě. Co říkáš na tu velkou podporu lidí, určitě po cestě se k tebe připojovali, tady vlastně už kolena za tebou jela, tak jaký to bylo? Že to se nečekal vůbec, jako, že takhle všichni ty známí a spoluhráči a nečekal jsem to, i cizí lidi prostě, že a šli mě podpořit, takže strašně mě to potěšilo a příští rok myslím něco novýho, no. Nejtěžší úsek? Ta Přibyslav, celá. Prostě od nějakého 30. kilometru, těch 54 kilometrů tam, vlastně jak to je monotónní rovina, tak prostě to bylo šílený to. Tady už to bylo, jak prostě jsem krájel kilometr za kilometrem a byl jsem tam nově, tak to bylo dobrý, ale tam to bylo šílený, jako to hrozný. Ty jsi tu cyklostezku prošel celkem 9krát, chystáš se tam ještě někdy vrátit nebo už ji nechceš vidět? Tenhle rok určitě ne, na kolečku i Brusle budeme jít do toho žďáru. Co tě čeká teď v nejbližších minutách, hodinách? Jdu domů. Pěšky ne, ale jestli si tačka nedal 5 kopků, tak mě odveze. Budu spát a sejtra spát a v úterý mám VO2 ještě s hokejem, ve středu máme Wingate, to teda nevím, co tam budu dělat, ale snad tam něco našlepu a ve středu večer si dáme nějaký pivo s klukama z hokeje a dovolená 2 týdny, nebo jak dlouho to máme. Do lázní. Do nemocnice a do lázní, třeba mám všude záněty, myslím, že kolena mám a kyčle mám. Do každý okloubu bude nějaká injekce určitě před to. Ještě se zeptám na tu, vlastně na ty peníze v banku bylo více než 40 tisíc, tak co teď s nima bude? Co s nima bude? Tak něco tady dáme na tu nemocnici, jak tady je ten vlastně celý ten dnešní den, tak něco dáme na nemocnici a něco, jak jsem ti říkal, tak dáme tomu klukovi, co jste sbírali ty víčka. Ale teď vůbec... A party bude, samozřejmě, pro všechny.